Krytosemené rostliny Kde o nejmladší oddělení, které začíná převládat ve třetí horách. Autotrofní byliny i dřeviny se rozšířily ve všech podmínkách. Rozmnožovací orgány jsou květy, které chrání pohlavní orgány před vysycháním. Semena jsou uložená v plodech. V dřevní části jsou cévy, tracheje. Pododdělení Douděložné rostliny Jednoděložné rostliny Rozdíly mezi dvouděložnými a jednoděložnými rostlinami Dvouděložné mají dvě dělohy, jednoděložné jednu. U dvouděložných je primární kořen zachován, u jednoděložných se v růstu zataví a funkci přijímají náhradní kořeny. Stonek u dvouděložných druhotně tloustne, kambium je vyvinuto, u jednoděložných kambium vyvinuto není. Cevní svazky jsou u dvouděložných v kruhu, otevřené u jednoděložných roztroušené, uzavřené. Ževnatina listu u dvouděložních síťovitá, dlanitá, zmnožená, u jednoděložních souběžná. Květ u dvouděložních je složitější, u jednoděložních jednodušší. Douděložné rostliny Čeleť. Šáchola novité Stromy, keře s velkými jednotlivými květy zvyklenutým květním lůžkem. Vyskytují se především v tropech a subtropech u nás jen jako okrasné dřeviny. I jsou vývojově nejstarší, mají velký a primitivní květ na konci větví s květními obaly, tyčinkami a volnými jednoplodolistovými pestíky ve třech kruzích či ve šroubovici. I jsou opilované hmyzem. Plodem je souplodí měchýřků. Například Šácholan hagnolia Květy se objevují před listy. Liliovník tulipáno květí. Velký strom květoucí v našich podmínkách až po mnoho let v parcích. Šeleď Priskyřníkovité, Převážně vytrvalé byliny Obou pohlavné květy zdánlivě paprstčitě souměrné, ve šroubovici na vyklenutém květním lůžku. Květní obaly jsou rozlišené na kalich a korunu, někdy jsou kališní lístky zbarvené jako koruní, například orlíček. V květu mají velký počet tyčinek i pestíků. Po odkvětu vzniká ze souboru pestíků souplodí vícesemených semených nebo souplodí jednosemených nažek. V pletivech jsou přítomné látky, které se využívají ve farmaceutickém průmyslu. Většina rostlin kvete brzy na jaře, řada druhů je chráněná. Například Šemeřice černá Vete velmi brzo, nejdřív květy, poté listy. Líček Vlatou v bahení Upolín evropský Oměj. Koniklec luční. Sasanky. Jaterník podléška. Plamének. Pryskyřník prudký. Orsej jarní. hlaváček jarní. Čeleť. Mákovité. Byliny obsahující mléčnice nebo idioblasty. Semena některých zástupců obsahují velké množství oleje, mák. Většina zástupců obsahuje alkaloidy, které využívají k výrobě léků. Z nezralých makovic se získává opium. Podem je to bolka. Mák setý. Mák vrčí. Vlaštovičník větší. Na bradavice. Dymnivka dutá. Má fialové či bílé květy. Zemědým lékařský. Čeleť. Tykvovité. Vazivé popínavé byliny. Jednopohlavné květy. Vodem je bobule. Výskyt tropech, subtropech. Lubenice obecná. Vodní meloun. Dýně meloun. Dýně okurka. Tykev turek. Původem z Ameriky obrovská. Dýně patison. Dýně cuketa. Šeleť. Brukvovité. Byliny s jednoduchými listy. Květy dvoučetné. Jsou obou pohlavné, skládají se do hroznovitých květenství. V květech jsou medníky, které produkují nektar. Plodem je šešule, šešulka, struk nebo naška. Mají bílou, žlutou nebo světle růžovou barvu květů. V pletivech jsou idioblasty obsahující štěpivé enzymy a štiplavé silice, které dávají rostlinám charakteristickou chuť a vůni. Většina hospodářských rostlin Chřenselský. Řeřišnice luční. Tařice skalní. Brukev zelná. Odrůdy jsou kapusta, květák, kedluben, zelí hlávkové. Brukev řepka olejka. Řetkev setá. Pravá řetkev má bílé dlouhé vakovité kořeny, řetkev řetkvička má malé, červené, kulaté kořeny. Řetkev hořčice. Řetkev ohnice. Kokoška pastuší tobolka. Čeleď. růžovité, dřeviny méně byliny. Listy mají párovité palisty. Květy jsou pětičetné, buď jednotlivé nebo drobnější uspořádané v květenství. U některých srůstají květní části a vzniká češule. Plodem je měchý řek, naška, peckovice či makovice. Za prvé. Podčeleť. Tavolníkové. Tavolník. Udat na lesní Byly na vysoká až dva metry Za druhé Podčeleť Růžové Růže šípková Plodem je souplodí na řek v šípku Ostružník křovitý Ostružník maliník Krvavec toten Řepík lékařský Kontryhal obecný Kuklík městský Jehodník obecný plodem je souplodí nažek na zdužnatělém květním lůžku. Ovna husí plazivá. Za třetí. Podčeleť. Slivoňové. Jsou vyšlechtěné ze slivoně. Vodem je peckovice. Slivoň trnka. Slivoň třešeň. Slivoň myšeň. Slivoň švestka. Slivoň merunka. Slivoň broskev, mandloň, za čtvrté podčeleť, jabloňové, vodem je malvice, jabloň domácí, jeřáb obecný, loch obecný, Rušeň domácí, čeleť, bobovité, byliny výjimečně dřeviny. Některé listy jsou přeměněny v úponky. Květy mají jednotnou stavbu. Za prvé. Pět korunních lístků, jedna pavéza nahoře, dvě křídla po stranách, člunek uprostřed. Za druhé. Deset tyčinek a to devět srostlých a jedna volná. Za třetí. Velikost květu a uspořádání je přizpůsobeno svým opilovačům. Nejčastějším plodem je lusk. Na kořenech jsou lískovité bakterie, které váží vzdušný dusík a přeměňují ho na dusičnany. Jícniny. A. A. Jetel. Tolice Vojtěžka. Za B. Vuštěniny. Hrách. Fazol. Čočka. Soja. Bob. Za Ostatní. Rachor. Vlčí bob, podzemnice olejná, jehlice trnitá, lékořice, trnovník akát, štědřenec, čeleť, lilkovité, byliny s jednoduchými listy, podem je bobule nebo tobolka. V pletivech jsou obsažené prudce jedovaté alkaloidy, například u rulíku zlomocného nebo blínu černého. Tabák obsahuje nikotin. Rulík obsahuje atropin. Tabák virginský. Paprika roční. Rajče obsahuje solanin. Lilek brambor. Čeleť. Měříkovité, mrkovité, okoličnaté. Byliny někdy velkého vzrůstu. Mají silné kořeny duté článkované lodyhy a v uzlinách vyrůstají složené list Y s nápadnými pochvami. Drobné květy, které se skládají v okolíky. Květy obsahují medíky. Plodem je poltivá dvojnaška. Protivá včetně plodů obsahují siličné kanálky, jejichž silice dodávají rostlinám a plodům charakteristickou chuť a vůni. Na rostliny jsou užitkové a většina z nich roste na severní polokouli. Měřík obecní známý jako celer. Petržel. Mrkev. Kmín. Henikl. Bedrník obecný. Bršlice kozí noha. Bolševník velkolepý. Vysoký jedovatý nesahat. Bolehlav plamatý. Jedovatý. Šeleť. Věznicovité složnokvěté. Druhově nejpočetnější. Většina má mléčnice. Zásobní látkou je inulin, který je v kořenech a v oddencích. Květenstvím jen úbor. Mají dva typy květů, a to jazykovité a trubkovité. Podčeleť. Vězdicové. V úboru uvnitř květy trubkovité a na okraji jazykovité. Slunečnice. Jiřinka. Kociánek. Protěž. Sedmikráska. Men. Žebříček. Heřmánek. Kopretina. Peliněk. Lopuch. Bodlák. Chpa. Devěcil. Podčeleť. Čekankové. Mají vyvinuté mléčnice jen jazykovité květy. Čekanka. Je střábník. Smetánka lékařská. Vocika zahradní. Čeleť. Krtičníkovité. Vyliny s jednoduchými někdy redukovanými listy. Jsou často parazitické nebo saprofitní. Mají čtyř až pětičetné souměrné květy se srostlými kališními i korunními lístky a redukovaným počtem tyčinek. Pódem je to bolka. Podbílek šupinatý. Černý šrolní. Rozrazel rezekvítek. Divizna velkokvětá. Náprstník velkokvětý, Šeleď. luchavkovité. Jsou byliny se čtyřhranými stonky a jednoduchými, křižmostojnými listy. Květy jsou uspořádány v lichopřeslenech. Jsou jednopohlavné, dvoupiské a souměrné. Pestík ze dvou plodolistů. Podem jsou dvě tvrtky. Luchavka bílá. Šalvě luční. Popenec břečtěnolistý. Mateří douška obecná. Jednoděložné rostliny. Šeleď. Liliovité. Byliny, které vytrvávají odenkem, hlízami nebo cibulemi. Květy jsou oboupohlavné, trojčetné. Plodem je to bolka nebo bobule. Jsou hmyzosprašné a lákají ho barvou či vůní. Chýchavice lobelova. Má až dva metry, je na horských loukách. Aloe. Konvalinka voná. Tulipán zahradní. Křivatek žlutý. Lilie zlatohlavá. Česnek cibule. Česnek kuchyňský. Česnek por. Česnek pažitka. Ocún. Fete na podzim je jedovatý. šeleď, Amarilkovité. Jsou příbuzné liliovitých. Sněženka pod sněžník. Bledule jarní, narcis, kosatek, mečík, šafrán, čeleť, kosacovité jsou podobné liliovitým. Liší se počtem tyčinek, plot bolky, kosatek žlutý jsou vzácné chráněné. Mečíky, čeleť, stavačovité. Rostliny terestrické rostou na zemi či epifické jako choroš. Plodem je to bolka, která produkuje mnoho semen, klíčí za přítomnosti. Specifického houbového vlákna. Stavač. Střevíčník pantofíček, Vanilkovník plocholistý. Orchideje. Čeleť. Lipnicovité. Jednoleté či vytrvalé byliny vytvářející společenstva. Velký hospodářský význam mají obyloviny. Mají stéblo čárkovité listy, svazčité kořeny. Stavba květu je silně redukována. Květy jsou uspořádány v klasy hrozny čelaty. Velmi často z těchto jednoduchých květenství vznikají složité. Vodem je obylka. Jičmen. Pšenice. Oves. Žito. Kukuřice. Proso. Líže. Dále trávy jako. Jír. Jílek. Lipnice. Psárko. Bojínek. Bambusovník. Čeleť. Aronovité. Bahení čiliány. Puškorec. Aron plamatý. Monstra. Tropická kytka často žije na stromech, vzdušné kořeny. Šeleť. Arekovité neboli palmy. Věty jsou jednopohlavní nebo oboupohlavní. Plodem je jedno semená peckovice. Věsty mohou být lanité, speřené či celistvé. Rozšířeny v subtropech, tropech. V Jižní Evropě jsou domácí dva druhy a to. Datlovník teofrastův a žumara nízká.